Nemohl jsem spát. Všechno bylo špatný. A jenom se to mělo zhoršovat. Takhle jsem si to nepředstavoval, když jsme začínali. Co ti teď řeknu a budeš poslouchat pozorně. Je to hotový? Hotovo. Tak jo. Řekl bych, že je potřeba to oslavit. Tak pojď, zajdem do bordelu. Neser mě, chlapče. To zní dobře. Víš co, Karlo? Posledních 10 let jsem jenom zabíjel. Tohle je za mě. Ti... Tohle Pozerám tě